Ahoj, jak se dneska všichni máte? Doufám, že skvěle, protože já se mám úplně úžasně, protože nám začalo svítit sluníčko a už to vypadá tak jakoby jarně. Dnešní video bude taková mini recenze na řasenku The Rocket Volume Express Mascara, která je od Maybelline New York. Mohli jste ji vidět například v mém nákupovém šílenství za leden, nebo také v mém valentýnském videu. Doufám, že vám tato recenze bude trošku přínosná, protože jste si někdo o ní napsal, tak snad vám všechno o ní řeknu. Takže jako první bych začala, že tuto řasenku koupíte za 219 korun v DM nebo v Rossmanu. Má krásné balení, můžeme na ní vidět růžově, vlastně svítivě růžovou a modrou. Ta modrá by nám měla symbolizovat vlastně tu raketu, která je modrá. To balení je zase trošku jiné než ty ostatní Maybelline řasenky a já myslím, že se jim opravdu povedlo. Kartáček můžete vidět, že je tlustší. Kdo viděl moji minulou recenzi, tak ví, že já mám tyto tlustší kartáčky radši. Má na sobě takové vlastně ostny. A štětinky, ty štětinky jsou opravdu výborné, protože když aplikujete, na konci videa budete moct vidět, jak to všechno aplikuju a budete si moct sami rozhodnout, jestli ano nebo ne. Takže když aplikujete, tak opravdu vám ty řasy hezky rozdělí. Říká se, že má vám přidat 8x více objemu, já myslím, že určitě vám přidá 8x více objemu. Řasy krásně prodlouží, rozdělí je krásně a ta řasenka vlastně přichází v černé barvě a opravdu se říká, že černá je černá, ale já myslím, že tohle je teda super černá, protože těm řasům opravdu dodá takovou tmavou, černou, intenzivní barvu. A pro mě je teda to skvělé. A třeba včera jsem se chystala na plest a chtěla jsem si nalepit falešné řasy. Tak jsem s tím bojovala a bojovala a pak jsem to prostě vzdala, protože mi to nějak nešlo. Tak jsem pak si vzala tady řasenku a ono při této řasence stačí třeba jeden jakoby nános, ale já jsem si jí dala asi 2, 3 a opravdu mi to vytvořilo ten efekt falešných řas, takže jsem se nemusela trápit se všema těma falešnýma řasama a lepidlem a bylo to vlastně stejný efekt. Když ji ještě otevřete, tak nemá žádný zápach, což mi vyhovuje. Třeba Colossal od Maybelline má takový trošku jako typický zápach, který jako mám tu řasenku ráda, ale kdyby ten zápach nebyl, tak bych byla daleko radši. Takže tato řasenka žádný zápach nemá. Vůbec vám nenechá žádné takové ty žmolky třeba pod okem během dne, což je taky skvělé. Potom vám třeba během za pár hodin se možná trošku obtiskne. Ale není to nic jakoby strašného, stačí vlastně vzít prst a trošku to smáznout. Na konci dne, když třeba odličujete, tak já vždycky použiju třeba 2 až 3 tamponky prostě, abych tu celou černotu ze sebe dala pryč, což vlastně mě vyhovuje hodně, že je intenzivní černá, je trošku zase taková jiná, takže prostě odličujete a když už prostě ani na tom tamponku nic není, tak třeba se pak jdu osprchovat a stejně prostě pak ještě trošku takhle černého mám, takže to stačí jenom by tamponkem dát pryč. Kdybych měla říct, jestli si tuto řasenku koupím znova, 100% si ji koupím znova, protože mi hrozně vyhovuje, mám řasenek teďka docela dost, ale vlastně přistihla jsem se, že používám jenom tuto. Na škále od 1 do 10 bych ji hodnotila 10, prostě já nemám co vytknout této řasence. Mně tato řasenka moc vyhovuje, doufám, že bude vyhovovat i vám, když se rozhodnete po této recenzi vyzkoušet. Ten, kdo už ji vlastní, tak mi určitě napište do komentářů, jakou zkušenost s ní máte vy a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!